Jestli nejsi duch, tak já jsem příliš špatný střelec. Nikdy jsi nebyl mistrem střelby. Paže tě zradila. Nejenom paže. Cestou jsem sem ochrnul na ruku, na obě nohy. Nevidím na jedno oko a velmi špatně tě slyším. Musíš nahlas. Měl jsi hromadu peněz. Rod ti vzkvétal a teď ležíš tady. Osamocený jako vor v prostřed oceánu. Měl jsi všechno a teď ti smrt dýchá na záda. Skutku! Kdybych věděl, že to dopadne takhle, jednal bych jinak. A on si teď zapálí a začne vyprávět. A tam bude to všechno, co jsme předtím napsali. Až to dovypráví, tak co? No, popraví ho. To je na hovno. Chybí tomu překvapení. Tak Radovan zabije Viktora. To nejde. Jeden je postřelený a druhý je ochrnutý. Oba musí mít nějaký handicap. Jo, ale jak se kurva zabijou, když se ani jeden nemůže hejbat? Co já vím, ty seš scénarista, tak ať třeba chcípnou hlady. To je málo filmový. Co třeba tohle? To jsme dopadli. Já necítím ani tu cigaretu. Našli si mě. To je sračka. Jsme tady všichni? Já myslím, že ano. Tak dobře. Včera večer jsme vám poslali scénář o Merty. Předpokládám, že jste ho všichni četli. Má k tomu někdo nějaké otázky? Ano, tedy? Proč jsi mi ten scénář poslal tak pozdě? Na hloupé otázky nemáme čas. Chovejte se slušně, nebo vás taky nechám zavřít do toho dubového očistce. Točíme studentský, leč kolosální film. Našimi cíly jsou filmová cena kritiky, Zlatý glob, Český lev a hlavně Oscar. Bylo by asi nejlepší řídit se podmínkami americké filmové akademie, tudíž podmínkami pro získání Oscara. Oscara teď vyhraje skoro každý. A pánové, no tak, Štefo! Štefo! Bod první z 387. Ano, jistě, jeví se to velmi podivným.
Samozřejmě budu to pečlivě sledovat. Jistě poučím se v knihách. Děkuji, nashledanou, šéfe. Úloha tajného agenta ve školství jest velmi obtížnou. Bod 278. Ve štábu musí být osoby různých ras a náboženského vyznání. Štáb musí být genderově vyvážený. Mezi jeho členy musí být osoby s fyzickým handicapem a osoby všech známých sexuálních orientací dále. Dobrý, Adri, to zařídíš ty. Pro dnešek nám zbývá vyřešit už jen jednu malinkatou drobnost. Potřebujeme nového kameramana. Já myslel, že to bude Matěj, ne? Matěj je bohužel dočasně indisponován. Jak dočasně indisponován? Buď je u babičky, anebo v nemocnici. U babičky nebo v nemocnici. Co se mu stalo? Buď musí krmit králíky, anebo omylem vypadl z okna. Bude v pohodě, ale do té doby potřebujeme za něj najít náhradu. Kdo by to mohl dělat? Vojto, budeš to dělat ty. Podívejte, studente. I ten medvěd ví, stejně jako já, že si ten váš blbej film klidně můžete natočit. Ale nepočítejte s tím, že bych vám nějak pomohl. Já si nad tím myju hnáty, stejně jako Pilát Pontský. Úplně stejně. Věřte mně, já vím vždycky všecko nejlíp. To jste si už všiml za ta léta, co jsme spolu na škole. Co kdybyste natočil dokument? Třeba o tom voželvičkách. Voželvičkách na Sumatře. Ale dokument umí každý, jak mám na dokumentu ukázat, že jsem dobrý režisér. Co vy chcete dokazovat? Vy jste filmař. Vy jste maximálně filmařský kojenec, příteli. Kojenec! Tak. A ty seš kdo? Já si tady maluju, mladý pane. Mám to povolený, maluju si. Zaseraní umělci. Napadá někoho ještě něco? Co třeba herecké obsazení? Jo, vím, že to není až tak důležité. Správně. Předtím, než měl Matěj tu ošklivou nehodu s tramvají, jsme společně, pod mým vedením samozřejmě, přišli na pár tipů na hlavní postavu Radovana Krejčíře. No, náš první tip není nikdo jiný, než námi všemi milovaný pan Jiří Kájínek. Myslím, že mu to mafiánství vyloženě kouká z očí. Pan Kájínek odmítá hrát v čemkoliv jiném než v Nátělníku. Dobře. Náš druhý tip je Jiří Strach. Toho nemůžou najít. Ztratil se při natáčení Labyrintu. Dobře. Náš poslední tip, možná nejlepší, není nikdo jiný než Lubomír Volný. Sedí. Za co? Sestřeloval letadlo nad Brnem. Tak koho teda? Tebě to nešel. A Robin Vrba? S tím chlapem já už točit nebudu. Viděli jste, co dělal v Králi duchu. Má manýry jak posraný Vin Diesel. Tohle je dramatický, melancholický, temný drama. Ne žádná posraná Lída Bárová. Možná, co kdybys mu zkusil tentokrát zaplatit? Řekl jsem ne! Prosím, pane učiteli.
Ne, špatně vás slyším, tady na moři je blbej signál. Škotu děláte na moři, přítomče. Při sedmění kotvíme v Singapuru a ráno odjíždíme na Sumatru. Co? Točit ty želvičky. Co? Ale to byl čouk s těma želvičkama. Ty želvičky, o kterých jsme se bavili, ten dokument a tak, to lížnutí. Ale říkám, to byl čouk. Bože, vy jste takovej... Pardon, pane učiteli, vážně vás blbě slyším, budu muset končit. Naschledanou, hezký zbytek týdne. Okamžitě přestane. Připravit! Za 2 hodiny máme první klapku! Hele, já mám dotaz. Ano, Robine? Tady, jak zpívám to, sic budeš litovat, jo? Mm-hmm. Mám to spíš zařvat, anebo to mám udělat jako tak jemně? Kde to máš? Tady, jak umře to děcko. Jaký děcko? Tam neumírá žádný děcko. Robine, ty máš úplně blbej scénář. No král duchu, loni jsi to posral, tak to točíme znovu, ne? Robine, zapamatuj si jednu věc. Mé filmy jsou dobré hnedka na poprvé. A nepotřebují žádný skorovený remake! Renner! Sorry, no, mě ty studentský sračky přijdou všechny stejný, ty vole. Ano, pane režisére? Adriana! Co se děje? Aha. Co to je? Runner. Víš, co znamená slovo runner? Tenhle moc daleko nedoběhne. Jiný runner! Já to na plece zvládnu, pane režisére. Prosím, věřte mi. Příteli, oba moc dobře víme, že Leš má krátké nohy. Adri? Chceš Oscara? Oscara. Vítej v týmu tmavý chlapče a Leš má krátké nohy. To byl jen takovej vtip. My bereme všechny. Vítej. Já věděl, že to zvládnu! Vidíte to sám, já to zvládnu! Co to je? Chyťte ho! Zamte mu obě hnáty, ať do konce života jezdí na kriplkáře! Nenechá handicapovaných chovatí se dle jejich handicapů. Tečka. Zvýhodňuje bělo. Počkej. Robine, ty tady počkej. Donesu ti scénář. Adri, tohle nech zalaminovat. Možná se to bude hodit. Pošleme to do Národního filmového ústavu. Ano. A na co čekáš? Kostymérna. Tony, sežení Vincentku. Máš to na křivo, vole. A odstříjí ty někdo toho pudla. Co je, vole? Co je, pusť mě! Co chceš? Hej, dobrý, je tak někdo, pomozte mi! Vole, pusť mě! Zůstaň. Hele, dobrý. V klidu. Dobrý den, já jsem Karel. Dostal jsem zprávu, že bych měl hrát v tomhle filmu. Tony? Adrianu. Jistě. Běž! Prosím vás, chlapče, kam si můžu odložit věci? A kde dostanu scénář? A mám jít rovnou do maskérny, nebo mi ukážete, kde je režisér? Volal se pane režisér. Tohle je režisér? No to mě poser. Teď je to dítě. Kdo to je? No, Karel. Jaký Karel? No, já jsem si myslela, že by se dobře hodil do role jednoho z těch mafiánů. Ty jsi myslela? Mm-hmm. A jako nekomunikujeme s režisérem, nebo co? Co však to je Karel? Mně je u prdele nějaký Karel. Martine, chtěl jsi lidi. Tak jsem tě je sehnala. Nechtěl jsi vrbu. Tohle jsem já v životě neřekl.
Co? Neoponuj! Kde mám ten zvoneček? Vojtěchu! Kurva drát. Milý kameramane, tak si představ, že podle téhle zelené kozy má být tohle mafián. Co si o to myslíš? Jak to myslíš? To nemyslíš vážně? Co prosím, já jsem moc nerozuměl. Říkej, že jsi tlustý. Já. Štefane! Tohodle si odveď a ty si sežeň široký objektivy na široký lidi. Hned! No, pojď. Tony? Pánská toaleta. Nejsem si vědom této informace. Poslal mi jenom svůj korespondenci. Neznám jeho jméno. Ověřte si fakt. No jak myslíš, kamaráde? Anděl! Takže se budem bavit. Tomáš Anděl se jmenuje. No vidíš, pravda jest ovocem, jež se musí trhat i v okamžiku, kdy je zcela zralé. Voskovec. Až to pískem, vole! Sorry, pocen! Martíne, jsi piča, vole! Stop! Boží zvukář, Himmelhergot! Co je zás? Já žádný hrnce nechcu. Co jste vy, pane učiteli? Nevíte, že hodí zvukář? Potřebuji s vámi všemi probrat několik věcí. Vojtěchu, proč máš toho kulicha? Vážně se ptáš? Štefane, s tebou potřebuji probrat praktické efekty. Pravděpodobně o nich máme oba úplně jiné mínění. A za druhé, potřebujeme nového zvukaře. Ten poslední měl trochu horkou hlavu. Podívej se, co jsi mi udělal.
Tak co? Jseš na to hrdej? Připomínáš mi trochu jednoho poslance. Víš, jak to kurva svědí? Když si budeš krábat, tak se ti to nezahojí. Jdi do prdele. Nikdo nepřijde. Martine. Martine. Můžete ho někdo vyvést? Martine. Vidíš, že to nefunguje. My všichni bychom ti tady něco chtěli říct. Je to důležitý? Končíme. Vy nemůžete jen tak skončit. Děláme to všichni dobrovolně a zadarmo, Martine. A ty se chováš jako hovado. A víš co? Jseš arrogantní kokot. Já jsem arrogantní kokot? Jo, ty seš arrogantní kokot. Víš vůbec, s kým máš tu čest? Já jsem natočil skurvenýho krále duchů. Co je kurva král duchů? Co je král duchů? Co je král duchů? Vypadněte. My odcházíme sami. Vypadněte! Pábroučku. Pošlu ti účet za plastiku. Kretén. Vojto, jsi nový produkční. Gratuluji, sežej mi štáb. To nemyslíš vážně. Žádnej malíř, ale... Jaroslav Kravka.
Učitel. Ano, ano. Jsem to já. Poklona, studente. Asi se mě chcete zeptat, co tady celou tu dobu dělám, že? No, podívejte se. Jak jistě víte, pan ředitel měl o vás celkem fajn mínění. No, tak jsem se vydal na tuto misi. Poslal jsem několik hlášení, budiš světlo. Vidíte, poslal jsem několik hlášení, tak mi pan ředitel onehdy řekl. Řekl mi, že máte štěstí, že neexistuje v klasifikačním řádu šestka. Ne pětka, ne enko. Šestka, šestka. A teď vás můžeme vesele vyhodit. Vyhodit. A jestli si myslíte, že vám pomohl nějaký váš podělaný filmeček o jakýchsi duchách, duchách. Můj král duchů byl dobrý film. Váš král duchů je sračka! No. Ale Omerta by taky mohla být dobrý film, kdybych nepracoval s bandou arrogantních kreténů. Mhm. Tak vy to svádíte na štáb. Tak já vám něco povím, příteli. Ti lidé šli za vámi, vzali své kapesné, opustili své domovy, šli za vámi jako za vůdcem a vy nenecháš štáb vykonat potřebu. Choval jste se jako hulvát. No, tak abyste věděl, že jsem si na vás nezasedl, tak vám poskytnu pomoc. Zde tato kniha. S panem Špačkem na věčné časy, pane kolego. Natočíme, musíme si sehnat nový štáb, ale Oscar bude na... Seru na tebe. Ten nejmaximálnější sranec, co jsem kdy čet. Ježíš, to tady nechali nějaký bordel. Co tu je? Jaký scénář? Není tady nikdo podepsaný, to by mohlo být dobrý. Kdyby to nebyla nějaká střílečka. No tak to si nechám, to si nechám. Vládě výkričí. Zbývá si zůstavou.
dobrý. Nech úsmev hrá vždy prý. Nech úsmev hrá vždy prý. A Českého lva za nejlepší film získává Omerta. Režie náš oblíbený pan Zdeněk. Zdeňku, pojď nahoru. Promiňte, když vás neznám, vy jste pěknej. Počkejte, jdete nahoru. Ty nohy už. Já jsem tady dostal plíšovýho lva jednou. To je krásná cena, děkuju. Děkuju. Tak já musím říct, že to jsem teda skutečně nečekal. Tedy od té akademie, která mě přehlížela celý život. A po premiéře jsem někde kdo ptal na tady tenhle film, jak jsem mohl přijít na tak vynikající příběh, jak jsem to mohl napsat, kde jsem to vzal. A teď už můžu říct vám pravdu. Teď vám můžu říct pravdu, že nejlepší nápady se válí kolikrát na zemi. Skutečně na zemi. A takže stačí jen zvednout a máte to. Takže já bych chtěl poděkovat manželce, ne, tak tu nemám, mami, ne, tak to nevadí, akademii, tam jsou moc milí lidi, někteří na mě srali teda celou dobu, potom bych chtěl producentům, tomu pípíčku, jak ty reklamy různý, a potom bych chtěl poděkovat taky mému mopu, který je výborný, dobře se mě s ním dělá, a taky zalívatku na rajčata, protože mám zahrádku, a už mě hraje hudba, asi abych šel. Dobře, tak děkuju, obsazujte víc, točte komedie, skutečně ty střílečky, a kam mi to vedete? Já nemám rád, střílečky, jsem tady.